ráno souboj o Němce začal. Takže Míša Rčka na čele, za ním Maty Knap a Štěpán Prouza. Tak je tam Vít Weidenthaler a Sebastian Mády. Chybička Denisy Jandové. Žalský se tam pracoval za Víta Weidenthalera. Ale na místě třetí, že pán Prouza čtvrtý, Honza Žalský pátý, Sebastian Máry na místě šestém, Bára Bretová a Denisa Jandová. No a Weidenthaler tam udělal chybičku a dostal se před ní Štěpán Prouza. Vít klesl na místo čtvrté. Další pořadí je nezměněno. No a uvidíme souboj o první místo. Míša Rčka, Maty Knap. Maty Knap tady se tady doprava doleva. Stále mu to nevychází. Ale se ne a ne pokusím vykrylat přeně. Na místo třetí se vrátil Vít Weidenthaler před Štěpána Prouzu a Vítě opět přehnal tady tu zatáčku u trojky a teď se propadlo o mnoho míst dozadu. Takže Štěpán Prouza je na místě třetím za Štěpánem Sebastian Mády a pak je tam Honza Žalský. A děvčata se mám souboj o toho černého Petra vzadu. Tak jim to lépe vychází pro Báru Bretovou. Průjezd do dalšího kola. Míša Rčka, vedoucí muž, Matyáš Knap na místě tvé. Výpad ten nádher už nebude třetí. Teď tam zase Honzí Žalský začal kličkovat a trošku se do něj opasoval. Výpad ten nádher, oba dva jsou tam zase klidní. Této divizi je možno vyprošťovat. Takže pořadí Míša Rčka, Matyáš Knap, Štěpán Prouza, Sebastian Mády, Bára Bretová, Denisa Jandová, Vít Weidenthaler a Honza Žalský. Po umístění Báry bude mít hodně velkou radost. Vítáte Jirka Vret. Za vedoucí muže Míša Rčka, Maty Knap. Ještě dvě kola do konce. Tady máme třetího a čtvrtého pořadí. Pán Prouza, Sebastian Mády. Posílám to po takových dvojičkách.
Tady jsou děvčata. Bára Vretová a Denise Jandová. No a povede se Denise Jandové na té dlouhé rovince dostat. Opět chyba Honzi Žalského. Takže za děvčaty je Vít Weisenthaler a Honza Žalský. Na místě osmé. A tam se nám ztratil Marty Knap. Posledního kola s obrovitánským náskokem. Takže Matý udělá někde nějakou chybu a přijíždí nám na cílovou rovinku až teď. Čistina top 4 ženské dvojičce. Denise Jandová se dostala před Márou Vretovou. Na cílové rovince pod šachovicovou vlajkou a radost nesmírná. Na místě druhém Marty Knap. No a kdo nám přijede na místě třetím, že tam ten souboj byl velice těsný. Stále trvá. Vypadá to na Sebastiana Mádio. Pardon. Jak to vypadá? Tak ne, Štěpán Prouza. Štěpán Prouza na místě třetím. Sebastian Mádio čtvrtý. A děvčata. Denisa Jandová na místě páté. Na místě šesté, Bára Vretová. Sedmé místo, Vít Weisenthaler. A na osmé místě, Honzík Žalský. Tak, to jsme měli divizi Rekugy 160. Všichni jezdci nám přijedou na startovní rovinku. Nepřijedou. Nepřijedou, protože jsem nikdo neposlal.